Ahoj kamarádi, tak vás vítám u mýho dalšího videa. Jak jsem slíbil posledně, jsem na osadě spolu tady s Míchem z Českého zálesářství. Mělo nás jet asi 6, nakonec jsme se tu sešli 2, ale to nevadí, aspoň tu máme víc místa pro sebe. Přijeli jsme včera večer za tmy, takže už jsme nenatáčeli, jenom jsme tady poseděli u ohně a před chvílí jsme stávali. Je nádherně, je 1. dubna, my tady sedíme v trikách, máme za sebou krásnou teplou noc. No a posnídáme a pak se rozhodneme, jestli budeme něco dělat, protože jsme jako správní vandráci, tak jsme líní dneska. Tak já vám chci něco ukázat, důležitou věc. Viděl jsem na pár videích, že úplně ne jako dobře zacházíte se sekerou. Občas někdo má takhle krátkou sekeru a postaví se, aby něco useknul a postaví se takhle k tomu. Jo. Prostě to je o tom, že se vezmete do holení kosti a já vás upozorňuji, že větší bolest jste v životě nezažili. Já nejsem žádný velký dřevorubec, ale když něco dělám, tak si o tom nejdřív něco přečtu a Ray Mears na to ukazoval výborný návod. Jestliže mám takhle krátkou sekeru, tak se nestydím a v tom lese si k tomu sekání kleknu. Já tady mám poleno, ono je teda trošku větší a asi ho nedoštípnu, strapním se před kamerou, ale prostě radši si k tomu kleknu a budu se pokoušet to poleno naporcovat takhle. Z jednoduchého důvodu. Když minu, tak půjdu tou sekerou do země. Zničím třeba sekeru, udělám na ní zub, ale neseknu se do nohy. Jo, takže takhle nějak. Ještě chci ukázat jednu poslední věc, jestli mi podáš polínko. To třeba, no jasně. Ray Mears, když ukazoval, jak se pracuje se sekerou, tak on ještě dělal to, že vlastně tu sekeru zasekával ne jakoby na tom bližším konci a na tom vzdálenějším. No, protože v nejhorším teda tu sekeru se trefíte takhle, když se netrefíte tam, kam máte, ta sekera se zastaví. V pozadí jsou slyšet čtyřkolkáři. Přijali si taky užít přírodu po svým. Já to teda nevidím zrovna rád. Další možnost, jak rozseknout takhle větší polínko, když máte jenom menší sekerku k dispozici, je, jak měl Mních super nápad, udělat si dřevěný klín
z něčeho, co už se vám podařilo rozštípnout. Připravíte si klín, ten můj není nejdokonalejší, ale účelu by měl posloužit. Měl by to zvládnout. Au. To bychom mohli rovnou vyrobit lavičku. No, tak. Smůla. Dobrý, pěkný. No, mě, a, měl být jelikož se dnešní odpoledne nese vyznamení trénování práce se dřevem, tak si ukážeme velice oblíbený způsob přípravy dřeva na podpálení ohně, a to takzvaný chlupatý dřívko. Dělá se to různě, každý má na to svůj způsob. Mně se nejvíc líbil způsob, jaký prezentuje jeden bushcrafter z Anglie. Klekne si, tak jako právě já, chlupatý dřívko si takhle opře, tady má hranu připravenou a krásně jede ty hoblinky. Je potřeba na začátek chytit ten grif. Když to děláte, já nevím, poprvý, podruhý, chce to prostě trénovat. To je i ten důvod, proč my si tady s Míchem takhle hrajeme dneska. Tak a mě jako na potvoru se budou dělat jenom takovýhle obludy místo hezkých kudrlinek. Tak, už to tam leze, jo. Je to zase bezpečný způsob, protože když něco udělám špatně, mám třeba hodně ostrý nůž a jedu jenom malinkou třísku a projedu. Tak viděl jsem někoho to dělat takhle, jo, tak já při své šikovnosti bych si tady odevřel dutinu břišní a viděli byste na videu moje střeva. To určitě nechcete. Jo, takže opřu takhle vozem, ostehno, krásně můžu jet ty hoblinky. Tak, chce to trénovat, chce to schytit ten správný grif. S každým dřevem to jde taky jinak a já musím říct, že Mních ty hoblinky měl mnohem hezčí než já teda. No kamarádi, a to už je pro dnešek bohužel všechno. Trošku se nám zvrtly plány, měli jsme tu být až do zítra, ale potřebujeme odjet, respektive já potřebuji nutně odjet. A musíme se teď rychle zabalit a stihnout v Mělnice autobus, aby se kolega měl jak dostat domů. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Chtěl bych vás pozvat ke sledování stránek Mnichovo, český zálesáctví na Facebooku. Určitě se na to podívejte, odkaz máte tady pod videem. A někdy příště zase. Ahoj. Čau, mějte se.